Dobrý večer z liberecké Tipsport arény. Je před námi slavnostní zahájení mistrovství světa v severském lyžování, které poprvé v historii samostatného Česka hostí naše republika, konkrétně město Liberec. V areálech ve Vesci a na Ještědu už se sice trénuje od pondělí a dnes dokonce bojovali v kvalifikačních závodech běžci. Z hůlek začínají tryskat opět pyrogejzíry až do výšky 2 metrů. Na konci každé hůlky jsou týmové tyčinky. Dohromady 10 sad takových tyčinek.